Dobře, a tak dobře, takže teď já myslím, že budou všichni Řemci najednou, ale už máme tady pořadí nových Řemců. Jdeme odzadu, takže Orimoko, kterého jsme udělali předtím, jo, tak dekoroval jako vybrán a přitom ještě tak se umístil na třetím místě. Na druhém místě byl, bude dekorován a byl vyhodnocen.